Měl ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka zrušit vánoční večírek, který pořádalo ministerstvo ve chvílích, kdy jsme se dozvídali o střelbě na filozofické fakultě? Podle opozice mohl ukázat, že je citlivým politikem. Sám ministr se dnes k celé záležitosti nevyjádřil. Podle tiskové mluvčí ministerstva ale šlo o dopředu plánované setkání se zaměstnanci, které prý začalo dřív, než se vůbec objevily první informace o střelbě. Nepatřičná oslava anebo dlouho plánované poděkování zaměstnancům. Podle ministerstva práce platí pro akci 21. prosince odpoledne to druhé. Vánoční setkání se zaměstnanci bylo na tento den plánováno několik měsíců a bylo zahájeno ještě dříve, než na veřejnost začaly přicházet první kusé informace o hrůzném útoku na filozofické fakultě. Ministerstvo práce a sociálních věcí tvrdí, že v 21 hodin, když začalo mimořádné jednání vlády, vánoční setkání tady v budově ministerstva skončilo a lidé se prý začali rozcházet domů. Jenže podle Blesku se v budově ministerstva slavilo ještě před půlnocí. Chtěli jsme se zeptat ministra Mariana Jurečky, jestli neuvažoval o tom, že celou akci zruší. Má ale dovolenou. Tragické události okomentoval minulý čtvrtek na sociálních sítích o 6:30 večer. V tu dobu byl ministerský vánoční večírek v plném proudu. Situace, ve které docházejí slova, myslím na všechny oběti, zraněné i jejich blízké. Podle opozice ministr Marian Jurečka propásl možnost prokázat, že je citlivým politikem. V té vteřině se rozhodnout, že prostě nějakou věc odpískám, protože se teďka něco odehrává a protože já to komentuju a protože je mimořádná vláda, to mně přijde jako citlivý přístup, který ne každý dovede. Po ministerské akci byl kromě otazníků nad její vhodností taky účet. Podle údajů v registru smluv vyšly cateringové služby na necelých 400 000 korun. Zbyněk Zikmund, CNN Prima News.